Nazdar všichni, já vás vítám opět u dalšího videa z Valheimu. A ještě než začneme, poprosím o like na video, odběr na kanál a zvoneček, aby vám nic neuteklo. A co se od minule změnilo? Reálně vůbec nic. Jediné co, tak jsem se akorát přesunul, kde my jsme skončili, někde tady na tomhle místě. Jediné co, tak jsem se přesunul tady a našel jsem právě tady ty kopky. Tak jsem si říkal, že by nebylo asi na škodu se dovnitř kouknout. Nejsem si úplně 100% jistý, jestli jsem v nich třeba už náhodou nebyl, ale hádám, že ne. Takže jdeme dovnitř, uvidíme, co tam najdeme. Doufám, že mám nějaké místo navíc a snad teda neumřem. To byl hodně velký mis. Já si tady aspoň rovnou můžu pozbírat nějaké ty houby tady ty, ale to bych si musel udělat místo v inventáři. No jo, bouchni si, ať odletíš někam do pryč. Tak, ale ty brďa, mám fakt jako hodně věcí u sebe. Trofej, asi jelena. Ne, já potřebuji vyvolat ještě aspoň jednou jejktera. Tak kůži dáme pryč maliny. A to by asi tak mohlo stačit. Nazdar, kámo. Já nemusím ani víceméně ten štít používat, protože ti kostlivci, jak jdou na dvě rány, tak se mi ani nevyplatí jako to u sebe nosit. Aha, kostlivcova trofej, ale už se ke mně nevleze. Tak. Pam. Wow. Ty brďo, ty jsi mi pěkně vlezl dozad, ty parchante. Až jsem se z toho málem podělal. Tak, ale já si radši vezmu tady ty Sturlingovy a... Ne, játra. Sturlingovy jádra. A počkej, tady bylo ještě, ne? Jo. Než abych bral nějaké zbytečnosti, které potom najdu kdekoliv jinde. Ale mě jde hlavně o ten jantar. Počkej, ten jantar by měl jít vidět, ale i tady na zemi někdy. Mně se může poštěstit, že tady bude ležet. Každopádně já se nechci čumět celou dobu do té země, abych náhodou jako tady nenarazil na něco, na co nechci a pak nedostal přes hubu. To je nějaké velké ten dungeon tady tenhle. Už jsem si říkal, že jestli tady budou ještě jedny dveře, tak už nevím. Tak, hlavně se tu nestratí. My jsme přišli odtať, mať, a tady to je stejně slepé, dobrý. No, zpátky. Tu jsem byl. Že musím jít tudma. Jo, dobrý. Ty brý, já jsem se normálně malem ztratil. To by byl pěkný konec teda. Já furt někoho slyším pochodovat, to bude asi tady. Nazdar. Teď se nemůžeš trefit. A měl větší štěstí jak ty. Tak, půjdem tu, třeba. A tady je prd, takže se zase půjdem zpátky a tady bude něco, ty brďovo. Nazdar. Trošku jsem se lekl toho, že má dvě hvězdičky, ale jak si to nemělo nějaký velký efekt. Spíš se divím, že při těch dvou hvězdičkách z něho nevypadal nějaký dobrý item. A tak. Přežili jsme. Tak, kolik já mám těch perel? Dvě, potom jedno to... Jeden celý jantar, ten je za 5 a ta perla je za 20, teda za 10, no. Ale já mám dvě a rubíny jsou za 20. Já si teda myslím, že to má větší hodnotu. Tak, co máme tady dole? Prd. Tak to dáme zpátky nahoru. Čekej, ale tady by mělo být teda ještě někde něco. Čekej, tu jsem byl. Tam jsem byl. Jelení kůže na tomhle místě. OK. Počkej, vlastně to jsem tu vyhodil a já jsem šulin. Ach jo. Tak, ale tady jsem nebyl, ale vypadá to mnohem chudší než na ostatních místech, kde jsme byli teďka. Každopádně máme teda vybraný jeden celý dungeon. Ale jako čekal jsem to teda lepší. Ale ještě tu si vezmu houbu. Tak. Něco zahodit. Co bych mohl zahodit? Teoreticky tady motičku, která mi dá stamina. Tak, ty půjdeš pěkně pryč. Tohle je tak zbytečná věc, že ani brát to domů na to, abych to rozkraftil, se mi nevyplatí. Tak, jenom si tady dám point, že už jsem tu byl a že jsem to tady vybral. Já už skoro nemám místa. Jsem ještě uvažoval, že kdybych náhodou se vracel, takže bych si sebou vzal... domů nějakou tu měď, protože ta mi teďka celkem chybí a hodilo by se mi na nějaké to vylepšení věcí. Trošku mědi. Počkej, já ho když jsem vlastně vyhodil, že? Já tady mám i maso úplně zbytečně. Masa máme doma 3 zadky. Hlavně ať nespadnu zase dolů do té bažiny, jako sice ono už to není velký kus. Se dostat zpátky, jo, ale tam jsou 2 draugrové. Tamhle něco svítí. A kus je to jako celkem, tak, jako je to celkem kus tam zpátky. Hele, zkusíme si zahrát na snajpery. Dobře, tak zkusím sudat tam toho. Ty brďo, ale na to, že to byl jeden pokus zatím. Tak myslím, že je dobrý. A to je lučišník, já myslím, že to je warrior nějaký. Dobře, ale nebudu ho podceňovat. Jo, vy jste 2? Vy jste šikovní hošové. Tak, ukaž se. To mi trošičku připomíná ten boss fight s tím Eldrem. Někdo jediné, co mohl, tak tam stál a tady ten jako sice může po mně střílet, ale netrefí se. Ale měl jsem za to, že tam jsou... dva ti draugrové. A stejně mi napadlo nic lepšího, počkej, ale nemáme náhodou. A tak spíš 6%. Bych mohl vylepšit. Tam je ještě drauger jeden. Trošičku hořím zvědavosti, co z něho vypadlo. Ale to asi teďka nebudu pokoušet. Já mám stejně u sebe bambilion věcí, ani bych to možná nepobral. A na to, abych se tady potom 20krát vracel, kdyby náhodou tam na mě něco zaútočilo, něco šíleného, tak to se mi teď nevyplatí. Každopádně asi už mám nápad, co bude v dalším díle. A v dalším díle se vydáme zase na moře a doplujeme někde k nějaké jiné bažině zase, protože jako i teďka jsme si mohli všimnout, že tady není ani jedna z těch krypt. Proč se mi to furt tak laguje? Ani jedna z těch krypt tady není, což je docela blbý. Takže v příštím díle, hele, já jsem tady kopal už jednou, takže v příštím díle asi vezmeme loď, projedeme se někde do jiných bažin a tady mám právě označené ještě jedny bažiny. Já už jsem se tam právě chtěl jednou vydat, jo, tady tyhle ty. Takže zkusíme se kouknout tam, postavíme nějaký teleport a já bych se mohl najíst, že? Postavíme tam nějaký teleport a uvidíme, třeba tam už budeme mít větší štěstí a využijeme konečně tady ten klíč, který se bojím, že jednoho krásného dne rozkraftím, nebo jako obětuju, když pokaždé jako co obětuju nějaký ten item, tak mi to tam svítí. Akorát, že mě strašně lákají ty hory a to ochočování těch vlků na jednu stranu. Ale já vím, že když dostanu od vlka přes hubu, tak je to konec. Těžko říct, no. Těžko říct. Jako ono se to teďka fakt trošičku pozastavilo, ten postup té hře, jako sorry za to, ale já radši jako budu hrát svým pomalým, ale jistým tempem a radši se víc zžiju s tou hrou, než abych jako na sílu to tryhardil. Takže tak. Počkej, já nemůžu pobrat více pírek? Jak to? Mně se asi zase bůlo to s tím sbíráním věcí. Automatickým. Je to dost možné. Mně se to právě poslední dobou děje strašně často, protože jak já tady mám ten mod na ten hot equip a tady ty hovadiny okolo, tak ono to strašně často buguje. I když to mám vlastně nastavené i na jiné tlačítko. Tak, co vyhošové tady? Hej, ty pijavice jsou tak nechutné. Ale že tak nechutné. Každopádně ono se smívá, já půjdu domů. Aspoň se zbavím těch věcí, co mám u sebe, bo mám jich fakt jako hodně. Úplný inventář. Zapranej. Zbytečnostma. No, zbytečnostma ne, bych je jinak nebral, ale jako chápem se. Tak. Šup. Skákej. Máme aspoň konečně nějaké pírka, i když já furt jsem prostě líný na to se vzít na hodinu třeba a jít těžit, jo, třeba cín nebo měď, to je jedno, stejně potřebuji ve finále obojí, že bych si aspoň udělal nějaké ty bronzové šipy, jako když se to vezme kolem a kolem, tak já potřebuji 5 bronzu na to, abych měl celý stack. A stejně nic. Každopádně teďka mám 146 hapek. Což je docela blbé, že to nevyužiju a jdu domů. To jsem trošičku posmolil. No, to je jedno. A v příštím díle teoreticky, když budeme na té lodi, tak bychom mohli i vzít prut, protože já jsem u obchodníka právě už koupil prut a i návnady, zkoušel jsem i něco chytit. Bylo to zdlouhavé, lehce otravné, ale jako dalo se to, také typické rybaření, no. Každopádně, já teda děkuji, že jsi dokoukal až sem. A uvidíme se teda u dalšího dílu tady na naší kocápce. Takže se měj hezky a čus.